rodiče a příbuzní, žáci, vážení hosté a příznivci umění. Dovolte mi, abych vám popřála dobré odpoledne a srdečně vás přivítala v koncertním sále Základní umělecké školy Vsetín u příležitosti druhého absolventského koncertu. A plejádu absolventů nám dnes zahájí 11letá dívenka, kterou je Barbora Divoká. Barbora nám zahraje skladbu Starlight od skladatelky Marty Mier. Vybrala skladby Grand Vals a Rafaga. Thank you.
doprovází Dalibor Kučera, který zahraje na keyboard skladbu Bouře. Thank you.